Dámy a pánové, to, co tady právě vidíte, tak je 1000 kuřat s volným výběhem, který tady čekají na jednu jedinou věc. Čekají tady na to, aby se utkali s 10 bojovníkama Sparty. O můj bože, koukejte na to, jaký je to bojovník. Let's go, pojďme začít bitvu. Kdo z koho, kámo? Jo, tohle je Ultimate Epic Battle Simulator 2. Možná jste znali jedničku, je to simulátor bitev, ale dvojka je hustá v tom, že můžete simulovat mnohem větší bitvy, než v jedničce. Kámo, ty kuřata? Ne. To je fakt up, kámo. Ježiš, chlapi, mě vás hrozně líto. Ale jako, zkusili to, no. Zkusili to. Zabili 4 kuřata, to by ani na kyblík nebylo. Tak jo, dáma panové, pojďme to trochu ozvláštnit. Tohle je 10 Chucku Norrisů. Chuck Norris je nesmrtelný, když je jeden, tady jich je 10. Ale uvidíme, jak se mu povede proti armádě bojových kachen. A když říkám armádě, tak to je 100 000. O můj bože, to je Pekacher Donald dubbing. A teď co myslím, jo, jejich 100 000. Jejich 100 000, kámo. Mají takovýhle roztomilý helmičky, můžeme se klidně za jednu vydat, kámo. Battlecry. Každopádně, zvědavej, jak se, kámo. Představ si, že po tobě jede 100 000 bojových kachen. Co uděláš? Jdou si pro tebe naprosto nemilosrdně. Jak mravenci, kámo. Chuck Norris to brání nahoře. Ok, sorry, jim to trvalo tak cca 10 let, než by se dostali na tu horu, takže skončili tady. No a kámo, kdyby vás někdy zajímalo, jak se vyrábí peří do vašich peřin, pokud máte peřový, tak tohle je přesně ono. Kámo, tohle je zvířecí brutalita. Já nevím, je tohle to vůbec správný, kámo? O můj bože. Případně, jo. Nevím, jestli se cítí bezpečně, borci, teďko. Chlapi, přeju vám hodně štěstí. Počkej, já zkusím jednoho ovládnout. O můj bože, on má plný životy. Co když do nich prostě vlezu? Můžou mi ublížit? Můžou. Ale kámo... OK. Kámo, oni totiž dávají plošný damage Chuckovi Norrisovi. Jo, myslím si, že tohle je docela jasná výhra pro Chucky Norrisy, ale hele, necháme si tady dělat svoji práci a uvidíme, jak to vyrobí. Tým Chuck Norris vyhrál, kdo by to byl čekal? OK, jdem zkusit jen obětvu. Kamo, pojďme to udělat zajímavý. Tohle je 100 000 římských legionářů. Řekli byste si, tyjo, to je fakt hodně vojáků, že? Tohle je 100 000 perských vojáků, kteří se z nějakého důvodu rozhodli bojovat skoro nahatý. To je jejich volba. Ale tyhle dvě armády nejdou proti sobě, ne, dámy a pánové. Tyhle dvě armády jdou proti 1 000 000 zombíků. Mám pocit, že můj počítač mě za chvilku praští do koulí, ale tohle je zombie obecná klasika. Do bitvy. Trhejte, jsem fakt zvědavej. Počkej, musíme si získat nějaký lepší bod. Jsem fakt zvědavej, co se tady stane, kámo. Takže tady máme armádu Peršanů, tamhle vzadu armáda Spartanů, teda Římanů, pardon. No a mimochodem, tam to nebyli Peršani, ale Spartani. Já jsem trošku idiot. Každopádně, už se tady mačej. Už jedou, kámo, už jedou bomby. Holy šnicl. Tak tohle je neskutečný, kámo. To je šílený, kolik jednotek se můžete dát. Holy guacamole. A počkej, tady na té druhé straně se děje co přesně? Oh, oni jsou spojenci? O oh, ne, ty zombíci se spojili. Co říkáte? Počkej, oni tady jsou různý, tady jsou i holky. Když tohle je dobrý, kámo, tak to je v pohodě, akorát teda já jsem chtěl jako, aby to byly dvě armády proti sobě a soutěžili, kdo zabije víc zombíků, tohle je trošku cringe. Tak, tohle je lepší, takže teď už proti sobě jdou z jedné strany, ale zároveň tady z druhý, takže už všechny armády jdou proti sobě tak, jak mají a teď můžou soutěžit, kdo získá víc killů. Kam je to tady upřímně by mi vůbec nevadilo být až tady v té úplně zadní řadě. Ale by mi to nevadilo. Možná bych se i otočil a ušel bych tamhle do Alpeo pomilkovat nějaký krávy, ale ne. Oni jsou oddaný svojí zemi, nebo nevím, něčemu rozhodně jsou oddaný. To bude na dlouho tohle bitva. Jak se... Ale nejvíc killů mají zatím zombíci, nejvíc killů mají Spartani, kámo. Spartani jsou dvakrát silnější jak Římani, to vypadá.
Zombíci mají nejméně killů, Římani jsou teďko druhý. Tohle, jak dlouho takováhle bitva může trvat? Je docela zajímavý sledovat, jak to AI jako funguje, protože tady se takhle tyhle dvě armády rozdělujou, aby mohly ty protilehlý armády obejít z boku. Vidíte to? A teďko oni se vlastně snaží vytvořit způsob, jak je obklíčit, ale oni samozřejmě posílají své jednotky ze zádu, aby je nechali tady vyslali právě naproti. Tohle je masakr, takováhle bitva. No tak kámo, tohle bude na dlouho. Prostě jenom wow. Takovýho kečupu, to je šílený. To jsou docela jako potoky. A Římani mají docela jasno, Římani to ani neobíhají, kámo. Jo, hele, zombíci už je ale skoro obešli. Koukejte na to. Jo, a oni teďko odcházejí z těch zadních řad, aby to bránili. Wow, to je zajímavý. To je mega zajímavý. To jsem nečekal, kámo, že to bude mít takovýhle jako progres ta bitva. Cool. Mimochodem, jsou tady něco jako Gas Powers, co je? Co je přesně Shotgun Smite? Oh, dobrý den! Woo. Tady můžu kámo zabíjet zombíky, když se mi chce. Cool. A co máme dál? Noemova potopa. Oh, já můžu vošplouchnout. Vypadá to, že je to jako nezabíjí, ale... Ty vole, já můžu udělat velkou potopu. Cool. Pak tady máme atomovku. Mám ji vyzkoušet, kámo? Ji vyzkouším tady na kraji. OK, já jsem zapomněl, že atomovky jsou docela brutální. Ježíši Krista, já jsem, ne, co jsem to udělal? Já jsem úplně změnil dynamiku téhle bitvy. No ne, dobře, beru zpátky. Hele, vyvraždil jsem pak hodně jednotek, ale pořád jich je tady hodně. Ty vole, tohle je docela brutální hra. No ale Peršani už mají 140 000 zabití. To teda Peršani, pořád říkám Peršani, samozřejmě myslím Spartany. Tady jedou kámo fakt jako clutch battle. Jedou hodně clutch bitvy, tyjo. To je celá masakra. Držte to chlapi, držte to. Nepusté dál. Úplná zeď. Prostě permanentně přibíhej. Můžeme zapnout i slow motion. Je masakr, co jako to dokáže odsimulovat tahle hra. Kámo, ale vypadá to, že tady se zombíci prožrali. Kámo, tady posledních pár, ne, drž se chlapi, drž se. Ne, jde. Vypadá to, že tady se jim podařilo se prorvat tou armádou. Jo, no. Jsem fakt zvědavý, jak se to vyvine. Musím podívat na druhou stranu, jak to tam působí. Tam, kde jsem odpálil atomovku. Ty vole, tak tady to je ale ještě brutálnější. Já mám pocit, že normálně snad vyhrajou zombíci, protože jak já to tak koukám, tak ty Římani tady už jako fakt hodně prořídne. Zombíci tady obíhají, vidíte, tady úplně ničej ty jejich řady, ale jako tady je to ještě hodně. Tam je nejlepší, že až jedna strana pozorazí všechny zombíky, tak budou muset jít proti sobě. Ok, dám na to, ale stěnul jsem se dojít vysprchovat. Bitva pořád probíhá, ale už nezbývá moc jednotek. Ještě je hodně Spartanů, mám ještě 50 000 Spartanů, který aktivně bojují a už mají skoro 500 000 killů zombíků, takže pro ty to vypadá dobře. Ale dámy a pánové, pro Římany to nevypadá vůbec dobře. A ty vypadají, že dokonce podlehnou tomu šílenému náporu zombíků. Jako je jich tady stále ještě hromada, ale už je jakoby zavírají z obou stran. No a kámo, jsem teda zvědavej. Ono pravdou je, že těch zombíků už nezbývá tolik. Zombíků už je tady jenom 10 000 tisíc, takže jsem zvědavej, jak se tohle celý vyvine. Kámo, tohle je... Wow! Wow! To není ani vtipný, to je jenom brutální. To má ten mé hike, to je reálná hora z mrtvých těl. Dámy a pánové, tohle je zánik Římanů. Zanikli, they dead. A zombíci se teďka musí najít nějaký nový smysl života. Jakože reálně. No, vypadá to, že tady na té straně Peršani mají celkem jasno, co bude jejich smysl života. A tím se rozumí smrt, kde jsou ty zbylí zombíci, kam? Oni tady s nimi někde bojují, ale já to nevidím. Kam oni nakreslili penis. Oni jsou ve formaci... No to je jedno. A už se znova líbají, tak jo, necháme je to dojet. Chcem říct, že na tom něco prostě tak zvláštně uměleckýho sledovat, jak se to AI-ko jako klešuje, to je zajímavý. Měl bych se naučit mluvit česky, nikoliv s těmi šílenými anglicizmy. No, a tohle vypadá jako finální chvilky pro zombíky. Spartani si je podali. Hodně nice. No, co tady ta četa jako vyvádí? Ty jste tady šli na procházku, tyhle se sbírat. Oh! Tady jeden dezertér.
Jak ho zrubali, ty vole. Tak to jo. Co tam dělal? No jo, dámy a pánové, tohle je konec pro zombíky. Takže GG všem stranám, tohle hodina života se mi nikdo nevrátí, tohle bitva byla tak extrémně dlouhá. Nice, dobrá práce, chlapi, dobrá práce, je tady ještě někdo? Prej jich tady ještě zbývá někde 130, ale kde? Myslím, že jsou bez tak někde schovaný v té hromadě mrtvo. A bez tak, hele. Už je našli. Vyčuchali. Já vám to ušetřím, vám ušetřím práci, chlapi. Já vám tady jsme někde na té hromadě. To nevadí, máme řešení, chlapi. Je to v pohodě, všechno je dobrý. No, něco jsem rozhodně vyřešil. A borci je milí, to zombie vyhráli. Taky dámy a pánové, tohle je, já nevím, je to stupidní simulátor, ale jestli byste chtěli víc třeba battlů, nebo byste dělali nápady, co mám proti sobě poslat, napište do komentářů, hoďte prosím palec nahoru, moc se krásně, čau!